tohle, ty vole. To hráč hostí číslo 7, Kateřiňák Jiří. Zvyšuje hráč číslo 48, Magea Lukáš.
34. minutě na 3-0 zvyšuje hráč číslo 21 Kubu Matyáš. Zima, já myslím, že vůbec nebudu hrát, ale já tam pustím, to bude ty vole! Pozor, pozor! Ojos.
kontrolovat. Tomáš a hráč číslo 9 Koutenský Lukáš. No vlastně, ale to vlastně. Oh, she's in there.
Takový golman, tak je tam... Takže on byl na koule, ale... To bolí. To bylo, to je to. Skvěle. Sám! Rozehrál. Skvěle kouty, výborně! Zada, zada! Zada! Výborně, výborně, výborně! Skončilo utkání 6. kola České fotbalové ligy skupiny B. Zvězdská Zápě a FC Hradecké Králové B. Stav 3-0, kdy branky střelili v 25. minutě Eliáš, v 29. minutě Magera a v 34. minutě Kubu. V příštím kole zajíždíme v neděli do Chlumce, výkop 10:15 a zde na domácím hřišti přivítáme v neděli Jiskru Ústí nad Orlicí 11.10. od 15 hodin. Děkujeme za pozornost a šťastnou cestu domů.